Takže čus lidi, já vás vítám u naší série ze hry Minecraft. Bude to série na verzi 1.8.1. A toto je první epizoda, takže v této si tam nějak potěším, jak kdyby dá se říct dřevo a tak dále. A jdeme na to! Dun dun, dun dun, dun dun, turu tu tu dun dun, dun dun, dun dun, turu tu, dun dun, dun dun, dun dun. Ještě jedno. Tak, ještě jedno. Tak to už ani není. Jestli je, to je. On je super. No tak to je ta velká. Rapi, tam myslím, že to je čestka. Cipneš. Vrať se! Kurňa, zabít králíka, to je velmi těžké. Ty vogla, to fakt asi jde tam. Všimněte si, že lidi, abyste viděli. A jinak proč tuto sérii netočím s Lukášem? Protože tu sérii budu točit já, tak jako on točí sérii z Hearthstoneu. No, epizody, jako dá se říct. Takže toto budu točit já. A vidím vás to. Doufám, že vás to bude bavit. Jestli jo, tak subscribe. A lajky. Počkávám hodně lajků. Tak, co bychom mohli udělat dál? Co to je, kurňa? Mě zajímá. Omlouvám se vám. Zapomněl jsem stát. Takže dejte mi minutku lidi, já si jenom dám na Skypeu něco, abych byl nerušen. Tak, dobré. Teď už mě nic zručit nebude, příště už na to budu myslet. Ještě jeden strom si vezmem, že pak půjdem těžit, jako no, nechci se. To je super, to je úplně super. Tak jo. Tak co bychom v tomto díle mohli ještě udělat? Kromě toho, že tady budeme kázet všechny stromy, co vidíme, mohli bychom se jít projít takhle po vesnici, kterou tady nemáme. Oh yeah! Tak jo, vyrobíme si dřevo, dubové. Teď tu nechám, proč obrat? Jaj. Jsme dobří, jsme se prokopali až do podzemí. Jsme úplně dobří. Já to neumí hrát Minecraft, ať mi řekne, já ho to naučím. No. Jestli mě v komentáři, že to nikdo nebude hrát. A jinak? Nic. Tak jo, co bych vám ptal, řekl. Jak dlouho to mám ještě dělat? No nevím, to stačí. Tak jo, musíme si něco vyrobit. To věc nebudu jmenovat. Je to čestka. Ne, dám si srandu, je to pec. Jinak určitě bych chtěl potom udělat. Bude to celá série. To jsem říkal už asi po 7, ale dobrý. Jsi 6 dřeva, prostě to tam tak moc, když si vypec jednou uhlí, ale dobrý. Zase. Tady mám stigy. Hobiška. Hobišku beru. Moje hobiška. Super. Rabit! Sypneš! Chci maso! Dej maso, králíku! Stůj! Ne! Stůj! Ne! Fakt jako zabít králíka, to bychom tak mohli být na celý díl. V této jeskyni se uvidíme, mi přijde jako fajn. Železo, iron. Jsme dobří, vyhráli jsme. To jak vyhrát ve sportce, to je ještě lepší. Posadu. Šup. Vy. Uhlí, oh yeah. Jen jedno, jako fakt? Fakt jen jedno, jo? Já to nechápu, vlastně fakt jako. A myslím, že za chvilku umřem hlady, ale dobrý. Zase uhlí, oh yeah. A i tak potřebujeme hlad, takže tu vyrobím meď a jdu zabít toho debilního králíčka. S prominutím za to slovo, že je debilní. Počkejte, musím být první do toho králíka, já to přežiju. Pojď zajíci. Jen počkej zajíci. Ty vole, já už nemůžu ani běhat.
mi to nenapadlo dřív zabít toho králíka. Teď ho je najít, je toho zmetka růžového. Už ho skoro mám. Jdu na něho. Vylez na puťa. Puťa ne, to je vlastně na ptáky. Mňau, mňau. No jako na to je králík, ne? Kočka. Tu je. To není sice on, ale i tak zabiju. Jo, maso. Fakt jako je to zelo maso. Jako úplně super. To nechápu vůbec. Dáš to sníst? Nedá. Nemůžu běhat, ne. Teď. Jdu vyhlídnout králíky. To je králík? Ne. To je čestka. Ne, já si srandu. Já si kutit srandu. Srandu. Tak jo, zpět. Něco jsem si musel vyřídit. Ale to je, no prostě to je to. Králík! Kiljou. Už zase jenom jedna kůže. Králík, králík. Ksipni. Ne, kam utíká. Stůj, prosím, a tě chci zabít. Ne! Ano, Minecraft je úplně logická hra. Nemůžete mě ani zabít králíčka. Už, ano, maso, konečně. No, zas kůže. Fakt. Ne, a mě někam... Zajíc, zajíc, zajíc. To je malé zajíčátko, to je jedno. I tak ho zabiju. Pojďme. Zajíc na stromě? The fuck? You don't say? Teď ho killnu. Oh yeah, dvě masa. Jsme vyhrali sportku. Tak jo, myslím, že budeme muset jít daleko, aby jsme našli nějaké krávy vůbec. Tak šup, necháme to vypékat. You don't say. Dun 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 dun. Už je jedno, oh je. Jsem trochu nachlazený, se omlouvám. Tak máme dvě masa, jo, to je úplně super. Co jdem sníst? Jedno, druhé. A jsme bez jídla. To je úplně super. Tak jo, zase se něco stalo. Ale to je vedlejší, takže jdeme pokračovat. Co to? Jo, slepice! Cipneš, cipneš, cipneš. Do nich! Chcípneš! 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 Ty vogo, to je také debilní, to je také vyregenerované tupě. Myslím, mám slepičky zrovna. 10 kůřat, to je dobré. Necháme pect. Uje, bejpe! Juhu, jde pod zem, jako v Hungry Games, oh yeah! Už se smál, tak ať zvedne ruku. Minecraft je to zvedat ruce, pane, to mě nezajímá. Já tu budem čekat dlouho. Já vám to zatím stopnu a než to teda dopeče, tak za chvilku jsem tu. Tak jo, jsem zpět a máme tady kuseta, oh yeah! Dopečeno, dovařeno, dokud je to. Dobré. Boil, dairy and oil. To se dívá na Československo, má talent. Co se na tebe dívá nějaký Angličan? To nevadí. Ale jo, vadí. XPčko. Z toho jsme tady killili ty slepice. Možná. Boil, dairy and oil. Tak a tun, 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 ne, ne, ne. To je nějaký bug a už smizel. Debug. Point dary annoyo. Omlouvám se za lagy. Omlouvám se zhluboka. Z celého srdce se vám omlouvám. Hoba! Ano! Tak myslím, že tady bychom mohli dnešní díl, dnešní epizodu z hry Minecraft 1.8.1 bychom mohli ukončit a uvidíme se v příštím díle. Takže čau!